Zdravím lidičky, mám připravené dva příběhy, které jsou emočně hodně náročné a nejsou vhodné pro posluchače, kterým toto téma nedělá dobře. V těchto dvou příbězích se hovoří o vážně nemocných dětech a v jednom případě je velmi smutný konec, takže poslech těchto příběhů je na vašem zvážení. Jedná se sice o smyšlené příběhy, ale oči rozhodně nezůstanou suché. Jsem chůva malého chlapce, který vidí démony. Flor, vyprávěj mi další příběh o kouzelných bytostech. Zase? Uchechtnu se. Tebe nikdy neomrzí příběhy, že ne? No, náhodou mám jeden nový. Sedím u nohou Danielovy postele. Danielovi je 8 let, ale v očích má osamělost někoho, kdo prožil milion životů. Vím, že je velmi nemocný. Jeho matka mi říká, že musí zůstat v posteli, ale já nechápu, proč za ním nemohou přijít kamarádi. V téhle ulici žije nejméně 5 dětí. Vždycky je slyší, jak si spolu venku hrají a já vím, že ho to uvnitř ničí. Snaží se ale spokojit s mými příběhy. Díky Bohu jsem chůva a Bůh ví, co ještě co si pamatuju. Příběhy mi nikdy nedojdou. Je to další příběh o nemocné holčičce. Začnu. Daniel se stiší, přitulí se ke mně blíž a pozorně poslouchá. Ví, že stejně jako on jsem i já kdysi byla velmi nemocné dítě. Jednoho dne jí rodiče představili novou chůvu. Aniž by to věděli, ta chůva byla Divata. Divata, filipínské Encanto, podobné víle. Danielovi se moje vyprávění o filipínských mýtech a legendách líbilo. Někdy jsem do příběhu propašovala i lekce z historie o své vlasti. Vedle krutých koloniálních španělských mnichů, amerických vojáků a japonských kempeitajů tam byly Capres a Gigantes, Tamavos a Tikbalangové. Kromě vymyšlených příběhů jsem mu vyprávěla o hrdinech, jako byli José Rizal a Gabriela Silang. Jeho matce napůl Filipínce a napůl Američance to nevadilo a někdy dokonce poslouchala s námi. Tyto příběhy oceňovala nejvíce, ale Daniel měl nejraději ty kouzelné. Nějak jsem našla způsob, jak skloubit to, co chtěli. Právě teď Danielovi vyprávím o tom, jak se Divata rozhodla naučit holčičku létat. Vzlétli nad město a dostali se až do oblak. Divata chtěla dítě ušetřit bolesti země a smrti, ale holčička měla strach o svou rodinu. Nakonec se rozhodla následovat své srdce a Divata to respektovala. Přivedla holčičku zpět k její rodině. Ke konci Daniel začíná zívat. Přál bych si, aby mi Divata splnila přání a uzdravila mě, zašeptá. To by pak maminka nemusela pořád tak moc plakat. Odmlčím se, je pravda, že jeho maminka v noci pořád plakala, když si myslela, že je úplně sama. Slyšela jsem ji ze svého pokoje. Do té doby mě ale nenapadlo, že ji Daniel slyší taky. A já, abych si mohl hrát s dětmi na ulici, pokračuje Daniel. Nebyla by to legrace, Flor? Ano, souhlasím. V duchu si říkám. To je tvoje volba, Daniel, jen tvoje. Políbím ho na dobrou noc a zhasnu jeho noční lampičku. Právě když se chystám otevřít dveře, zalapá po dechu. Nezavírej ty dveře, vykřikne. Vnitřní hlas, připomenu mu. Ale dobře, nechám je otevřené. Takhle bude moci dovnitř proniknout trochu světla z chodby. Nechám do místnosti proniknout proud světla. Je to takhle v pořádku? Daniel se na mě podívá a přikývne. Nikdy, nikdy je nezavírej, řekne zcela vážně. Červený muž nesnáší světlo. Cože? Rozsvítím světlo a kráčím k oknu a zatahuji závěsy. Kdo? Červený muž. Má rohy na hlavě a dlouhý ocas. Někdy zpívá za oknem a já pak usnu. Za oknem nikdo není, je pozdě večer a ulice jsou temné a prázdné. Navíc jsme ve druhém patře. Stěžka polknu a podívám se Danielovi do tváře. On ti zpívá? Opakuju. Jaké písničky? Krásné, řekne a zamračí se.
Usínám po nich až na to, že nechci spát, ne když se on na mě dívá. Ubližuje ti? Znovu se podívám z okna na opuštěné ulice s větrem ošlehaným listím a spadanými větvičkami na temnou, zataženou a bezměsíčnou oblohu. Ne, ale necítím se bezpečně, když je tam. Nesnáší světlo. Jednou jsem rozsvítil lampičku a on zmizel. Rozsvítím lampičku a znovu se posadím vedle Daniela. Ať se děje, co se děje, Danieli, řeknu pevně. Nenech se zlákat tím, co říká, ani tím, co ti zpívá. Bude po tobě chtít, abys vyslovil nějaké přání, ale nestojí to za to. Daniel se dívá z okna. Kdybych si mohl něco přát, řekne prostě, tak si budu přát, abych mohl žít věčně. Danieli, to neříkej. Ale je to pravda. Nikdy bych nemohl být nemocný nebo unavený a mohl bych si hrát věčně. Byla by to skvělá zábava. Ne pokud všichni, které miluješ, zemřou dřív. Pak si budu přát, aby taky žili věčně. Povzdechnu si. Někdy si člověk nemůže vybrat, koho bude nakonec milovat a kým pohrdat, ale těmito otázkami by se nemocné 8leté dítě nemělo po nocích potýkat. Dobře, řeknu. Nechám otevřené dveře a rozsvícené světlo na chodbě. Teď si jdu lehnout, ale kdybys něco potřeboval, stačí zmáčknout zvonek. Dobře, Flor. Dobrou noc, Danieli. Dobrou noc, Flor. Nechám dveře trochu pootevřené a pošlu letmý polibek. Daniel mi ho oplatí. Je to milý malý kluk, nezaslouží si žádné ze svých problémů. Na druhou stranu si je nezaslouží ani žádné z ostatních dětí. Dokonce ani ty rozmazlené zpratkovité. Zaklepu na dveře ložnice jeho matky. Samozřejmě je ještě vzhůru. Pojď dál, řekne a já vstoupím. Sedí u svého buduáru naproti zarámované fotografie svého zesnulého manžela, který sloužil v armádě. Vedle fotografie leží její antidepresiva a prášky na spaní. Je tu také další menší zarámovaná fotografie Daniela ve tvaru srdce, když mu byly 2 roky dávno předtím, než onemocněl. Podívám se z okna. Závěsy jsou roztažené a spoza těžkých tmavých mraků začíná vykukovat měsíc. Jinak je tam prázdno. Jeho matka se ke mně otočí a gestem ukáže na nedaleký gauč, na který se posadím. Kéž bych ho mohla přivést zpátky k životu, začne. Každý den je to bez něj těžší a těžší. Nikdy to není lehké. Ne, to nikdy. Na okamžik to zní, jako by se chystala plakat, ale zadrží to a zkoumá mě. Ty to znáš, že? Přikývnu, moje první láska také zemřela ve válce. A teď jsem na pokraji ztráty svého syna. Zavře oči. Víš, Florentino, udělám pro něj všechno, to přece víš. Chci říct, prosím, nedělej žádná unáhlená rozhodnutí. Ale jen přikývnu. Ano, ano, já vím. Kéž by existoval způsob, jak si jeho nemoci zbavit, jak ho zase uzdravit. Aby si mohl hrát a být normálním dítětem. Otevře oči a otře si slzu. Za to bych se vzdala i života, víš? Každá matka by to udělala. Najednou si vzpomenu na svou matku, cítím počáteční nával horkého vzteku a pak uklidnění. Trvalo mi tak dlouho, než se mi odpustila. Pořád se mi zdají ty samé sny, pokračuje. Nejsou to zrovna noční můry, je to o muži s krvavě rudou kůží. A má rohy a ocas, pokračuju. Zalapá po dechu. Jak to víš? Daniel má stejné noční můry, vysvětluji. Říká, že mu někdo zpívá venku z okna, možná slyší, jak mluvíš ze spaní. Očima jí projede vlna úlevy, dočasně. Pak řekne. Minulá noc byla jiná, chce udělat výměnný obchod. Život za život. Aha. Vstane, přistoupí k oknu a vyhlédne ven. Chce mě a jenom mě, pokračuje. Zkoušela jsem mu nabídnout tebe, ale on řekl, že to nepůjde. Musím to být já.
Chci jí říct, samozřejmě, že to musíš být ty. Ale místo toho se zeptám. Ty to ale doopravdy neuděláš, že ne? Jsi jediná, komu můžu si nasvěřit, řekne, jako by mě neslyšela. Miluje tě a jsi ta nejlepší a nejschopnější chůva, jakou kdy měl. Co ti slíbil? Najednou se rozohním. On lže, co ti slíbil? Otevře okno. Zběsile přeběhnu na druhou stranu pokoje a přišpendlí mi k podlaze. On lže! Po tváři mi začnou stékat slzy. Tvůj syn se uzdraví, ano, tvůj syn bude žít, ale zůstane tak, jak je, bude mu 8 let, zatímco všichni kolem něj vyrostou a půjdou dál a zemřou. To může rovnou umřít. Neopovažuj si tohle říkat. Natáhne se ke mně a táhne mě za paži, až ležíme na podlaze vedle sebe. Moje dítě se uzdraví. Umře, vyhrknu. Tak, jak by měl. A jestli existuje posmrtný život, tak ti za něj poděkuje, věř mi. Ozve se hřmění, pak tma po celé ulici. Ve vedlejším pokoji Daniel vykřikne. Klopítajíce ve tmě se s jeho matkou vyškrábeme na nohy a zamíříme do jeho pokoje. Světlo tam je slabé, ale naštěstí přítomné prosvítá přes sklo z napůl skrytého měsíce. Danielova matka se k němu vrhne a konejší ho, objímá ho, dokud se neuklidní. Šš, Danny, už je dobře, budeš v bezpečí, uzdravíš se, slibuji ti, že se uzdravíš. Chce tebe, mami, vzliká Daniel. Ten démon tě chce dostat. Žádní démoni neexistují, Danny, ale já ho viděl. Zatímco mluví a pláčou, vydávám se k oknu. Chci říct, vylez ven, ty zbabělče. Ale místo toho mlčím, protože se vrací elektřina a přináší světlo do oken ostatních domů v ulici. V tom našem zase začne bzučet klimatizace a chodbu zaplaví světlo. Nechci, aby tě ten démon dostal, mami, řekne Daniel. Prosím, ať tě nedostane, nechci, abys umřela. I když je tu chůva Flor, Daniel se odmlčí a provinile se na mě podívá, přikývnu. To je v pořádku, Danieli, řeknu mu. Volba je na tobě. Ty se nechceš uzdravit, Danny? Pokračuje jeho matka, po tváří jí stékají slzy. Co pak ty nechceš běhat a hrát si jako ostatní malí kluci? Zatajím dech. Daniel se podívá na mě a pak na matku, pak vzlikne. Já nevím, vzlikne. Prostě to strašně bolí. Dneska budu spát s tebou, nabídne se jeho matka. Teď všechno se zlepší, slibuju. Její oči mi přikazují, abych odešla z místnosti. Poslechnu. Mraky opět zakrývají měsíc. Vcházím do svého pokoje, zatahuji závěsy a dívám se ven. Světla jsou zhasnutá, v pokoji je téměř úplná tma. Ahoj, Florentino. Ten posměšný hlas dobře znám. Je zbytečné říkat mu, aby šel pryč. Aby nechal rodinu na pokoji, aby nechal jejich dítě být. Aby je nechal vybrat si. Je zbytečné plakat a prosit, stejně zbytečné, jako je pro mě pokusit se podříznout a skočit z mostu. Vím to, zkoušela jsem to. 100krát, možná milionkrát v průběhu téměř 200 let. Vzchopím se a nedovolím mu, aby viděl zbloudilou slzu, která mi ukápla z tváře. Nevezmeš si ho, jako jsi vzal mě, řeknu. Chceš, aby zemřel? Odplivne si. Chci, aby zemřel jen jednou, ne pořád dokola jako já. Bude to bolet. A odkdy to nebolí? Hlas se mi zachvěje. Nikdy to není snadné. Juan Katipunero, který padl ve Filipínské revoluci, mi jednou řekl, že zemřít za svou věc je největší čest. Teď už vím, že se mýlil. Záleželo na jeho životě, na těch drahocenných letech, vrcholných měsících a močivých vteřinách, než nakonec zemřel smrtelně zraněný v mém náručí. Byl to mimo jiné jeho krátký život, kvůli kterému stálo za to dlouhé čekání na nezávislost. Kdyby to byl dnes, souhlasil by se mnou? Bolí to jen proto, že já jsem pořád tady, říkám s maximální jistotou. Ale ty vzácné okamžiky navždy zmrazené v čase jako vzpomínky, ano, jsou dočasné.
ale právě proto jsou krásné. Byly věčné v několika minutách a vteřinách. Takhle je napínat nechat člověka čekat na bolest, která nikdy nepřijde. Vidět, jak se všichni tví milovaní sami mění ve vzpomínky, zatímco ty zůstáváš zamrzlý v čase a nemůžeš je znovu spatřit. Nutit člověka bát se lásky tak, jak živý cítí bolest. Odmítám, aby tím Daniel prošel. Ale bude to jeho volba, připomene mi. Zalapám podechu. Ano, řeknu na prázdno. A právě tak je pryč. Projdu chodbou a nakouknu škvírou. Matka se synem spí, přitisknutí jeden k druhému. Doufám, že se mi podaří přimět jeho matku, aby to pochopila. Je nejvyšší čas, abych někomu řekla pravdu. Utěšuji se myšlenkou, že Daniel bude mít alespoň možnost volby, na kterou je určitě příliš mladý, ale aspoň bude pořád jeho. Tu já nikdy neměla. Moje dcera jim říkala pomocníci. Přála bych si, abych porozuměla jednoduchosti tohoto slova. Posledních 30 let svého života jsem se léčila. Můj terapeut říká, že je užitečné a očistné sdílet své životní zkušenosti s ostatními. Pomáhá vám to zpracovat vaše emoce a rozpoznat je jako skutečnou a hmatatelnou věc. Popravdě řečeno, nechci o těchto věcech mluvit. Protože to tak je, prostě katastrofa. Neustále mě to tíží a zanechává v mé mysli štiplavý a nepříjemný pocit viny. Ale podělím se s vámi o svou zkušenost. Pocházím z velmi konzervativní rodiny. Nevěřili jsme na nic neobvyklého. Chodili jsme do kostela a nepraktikovali nic mimo to, v co jsme věřili. Takže jsem nikdy v životě nezažila Santa Clause ani velikonočního zajíčka. Proč na tom záleží? Protože chci, abyste pochopili, že jsem nikdy nevěřila v nic mimořádného. Můj život byl velmi prostý a normální. Nevěřila jsem na pohádky, fantazie ani vymyšlené nesmysly. Ale na tom nezáleželo. V pravý čas jsem se s tím setkala tváří v tvář. V polovině 80. let se provdám za svého manžela. Byl to farmář, který celý život pracoval v mlékárně a přátelé nám domluvili rande na slepo. Takové věci se dnes už moc často nestávají. Chtěla jsem jít na školu a stát se učitelkou. Chtěla jsem se svým životem něco udělat, ale to se nestalo. Místo toho jsem se stala ženou farmáře a žila s manželem na venkově. Jediné, co jsem mohla dělat, byly domácí práce, vaření a spousta péče o domácnost. Nakonec otěhotním s naším prvním dítětem Jessicou. Narodila se v roce 1989 a byla mým celým světem. Zbožňovala jsem být její matkou, bylo to úžasné. A co je na tom všem tak hrozného? No samozřejmě nic, ale naše životy se brzy změnily. Začalo to asi týden po Jessicinách pátých narozeninách. První, co jsme viděli, byly světla v oknech. Nikdy jsme nedokázali přesně určit, kdy se to děje, ale s přestávkami během noci pronikaly okny našeho domu velké paprsky světla. Bob chodil ven a všude se díval, co ta světla způsobuje, ale nikdy to nemohl najít. Mysleli jsme si, že se možná nějací pubertální výrostci prohání auty po polích. Ale nikdy jsme nenašli žádné stopy pneumatik ani žádné známky toho, že by někdo nebo něco bylo poblíž. Pak nás kontaktovala Jessicina učitelka ze školky s nějakými obavami. Jessice se dařilo dobře, ale stále kreslila obrázky, které znepokojovaly její spolužáky i učitelku. Kopie těch kreseb mám dodnes. Téměř na každém Jessicině obrázku z toho roku nakreslila sebe vedle dvou až tří hubených a dlouhých postav. Kresby byly kostrbaté a nebylo snadné je rozluštit. Ale podle všeho byly postavy většinou vysoké, šedivé nebo černé pleti, měly červené oči a téměř vždy byly zobrazeny s rukou kolem Jessiky nebo na ní. Děsilo mě to k smrti. Nepřestávala ty zatracené věci kreslit. Pořád dokola jsem se jí ptala, co to kreslí a dostávalo se mi stále stejné odpovědi. To jsou pomocníci, mami,
Pomocníci čemu sakra pomáhají nebo komu? Snažila jsem se klást cílenější otázky, ale vždycky jsem dostala jen omezené odpovědi. Pomáhají lidem, mami, jsou to pomocníci. Přicházejí pomáhat. Vzala jsem Jessiku k několika různým dětským psychologům, mluvila s odborníky na duševní zdraví. Dostávala jsem jen stejné odpovědi. Vytváří si postavy, které má za kamarády. Vyjadřuje svou představivost prostřednictvím umění. To je v dětském vývoji normální. Dobře, jistě, ale musely ty kresby vypadat tak zatraceně děsivě? Po nějaké době se kresby přece jenom začaly objevovat méně často. Jessica už nemluvila o pomocnících tak často jako dřív, i když jednou za čas se o nich zmínila. Ale na nejhorší zprávu našeho života jsme s Bobem nebyli připraveni. Přišla krátce po Jessicinných 8. narozeninách. Naše holčička měla leukémii, rakovina, zasraná rakovina u dítěte. Nevěděla jsem, co mám v tu chvíli dělat nebo říct. Nedokázala jsem pochopit, jak mohl Bůh dopustit, aby se stalo něco tak strašného. Byla jsem naštvaná a rozrušená. Vzali jsme Jessiku k nejlepším lékařům, ujistili se, že se jí dostane té nejlepší možné péče. Ale její stav se nelepšil. Moje holčička byla s přibývajícími měsíci stále slabší a nemocnější. Nakonec jsme se rozhodli vzít Jessiku domů. Nevěděli jsme, kolik času jí zbývá a chtěli jsme být jen s ní. Pak se stala ta událost. Jednoho večera jsem se probudila uprostřed noci spocená studeným potem a celý dům byl ozářen jasným světlem. Ozývalo se velmi tiché hučení, které se rozléhalo celým domem. V uších mi zvonilo a cítila jsem se dezorientovaná. Mateřské instinkty mě však vedly do pokoje mé dcery. Když jsem tam dorazila, okamžitě mě sevřel strach. Byly tam dvě věci a stály nad mou dcerou. Nedokážu vám přesně vysvětlit, co jsem viděla, protože nic v našem světě se nepodobá tomu, co tam bylo. Vysoké s tmavou barvou kůže a zářícíma červenýma očima. Ale vím, že ty věci ve mně vzbuzovaly pocit, že jsou inteligentní a já nevěděla, co chtějí. Stála jsem tam nehybná a skoprnělá, dokud jsem neviděla, jak se moje dcera pomalu začíná vznášet nad svou postelí. Ano, vznášela se ve vzduchu. Vyděsila jsem se a začala křičet z plných plic. Reakce byla okamžitá. Dcera začala plakat a její emoce znatelně ovlivnily ty věci, které tam v místnosti byly. Zhruba v té době přiběhl do místnosti můj manžel, který viděl, co se děje. Vyběhl na chodbu a zanedlouho už mířil svou brokovnicí ráž 12 na to, co ty věci v místnosti sakra byly. Vzpomínám si, jak tiché hučení v místnosti vystřídala ozvy na výstřelu z Bobovy brokovnice. A pak vysoký jekot vycházející z věci, kterou střelil. Výtrysk nazelenalé tekutiny letěl k rohu místnosti a při dopadu vypálil díru do podlahy. Okamžitě následovalo něco, co mohu popsat jen jako nejhlasitější výbuch, jaký jsem kdy v životě slyšela. Bolely mě z toho uši tak moc, že jsem zavřela oči a padla na podlahu v poloze plodu a držela se rukama za hlavu. Nevím, jak dlouho jsem v této poloze zůstala. Nakonec ale hluk zmizel a já se mohla zvednout. Bob ležel na podlaze a snažil se vzpamatovat, Jessica ležela v posteli a nekontrolovatelně plakala a vzlikala. Nějak nastalo ráno a noc záhadně zmizela. Nedokážu ten zážitek vysvětlit víc, než jak jsem to právě učinila. Podle mých nejlepších vzpomínek se přesně tohle stalo. Po tom dní jsme o tom už nikdy nemluvili, alespoň ne po dlouhou dobu. Bohužel o měsíc později jsme přišli o naši drahou Jessiku, která onemocněla rakovinou. S Bobem jsme spolu zůstali ještě rok, ale bylo toho na nás moc, rozvedli jsme se. Až po letech jsem si uvědomila, co se stalo. Posrali jsme to. Bob a já jsme to podělali. Jessica jim vždycky říkala pomocníci. Já tomu nerozuměla, dokud jsem konečně nezačala zkoumat své zkušenosti.
Začala jsem navštěvovat konference o UFO, spojovat se s nadšenci, kteří sledovali mimozemskou aktivitu. Dokonce jsem mluvila s několika vysokoškolskými profesory. Ať už se před lety stalo cokoliv, nebylo to nic zlého. Přišli nám pomoci naší dceři. Možná by byli schopni vyléčit její rakovinu. Jejich věda a technologie jsou zcela jistě vyspělejší než ty naše. Žila jsem s těmito pocity celá léta, mluvila s tolika lidmi. Během týdne jsem strávila několik nocí přemýšlení o tom, jak to mohlo být jinak. Tohle vím jistě. S manželem jsme jednali ze strachu. Dcera se mi snažila říct, co se stane. Nikdy jsem ale nepovažovala to, co chtěla říct, za pravdu. Teď žijí s hrůzným vědomím, že jsem pomohla zastavit tu jedinou věc, která mohla mou dceru zachránit. Příběhy skončily a co dodat, snad jen poučení, že dětem máme věřit, i když se nám to, co říkají, zdá být nepravděpodobné. Mějte se krásně a zatím ahoj.